Umění je... Je to nádhera. Je to lepší než sex. Teď to natáčí? Z toho umění to bychom mohli začít, kdo jsme my a kam jdeme. Art is whatever you perceive it as. Whatever you want it to be. Hlavní kritéria umění je krása a ta může být jako spatřena kdekoliv. Co bych chtěl dokázat? Spasit svět jako Ježíš. Máte všechno? Tam. Charlie One. Dneska jsem mal jelení guláš. Kohout robí... Pigging, just pigging.